Jo, pitlík jde místo Mišáka, místo Honzy Mišáka, a navíc útočník bude ten Novák. Jinak chytá Rakovina, Bartošák dvojka, Kubíček sedmý back. Jinak ta sestava zůstává stejně. Tak fungovalo to, hlavně jsme byli takhle domluvený, zaplať mambu, že se nikdo nezranil, nikomu se nic nestalo, a potom na neděli postavíme ty kluci z 20 proti Rusákům, takže takhle jsme byli nějak domluvený a takhle to zůstalo. Máme to tak v plánu, jestli se něco zásadního nestane, tak zítra nastoupí všichni kluci z 20. I golman bude chytat. My hrajeme s Finama, tak já si myslím, že dneska budu určitě nachystaný, že to budou chtít očinit tu porážku s těma Rusákama. Já jsem teda prvních 20 minut neviděl a já si myslím, že dostali goly, a pak se to jakoby těžko otáčí, pak chtěli jakoby zapnout, ještě tam měli potom nějaký šance za stavu 4-1. Bohužel vždycky nějakou šanci neproměnili a Rusáci vždycky dali gól a buď jim odjeli sami a dali gól, anebo dali gól přesilovky, ale prostě potom se to, když to chviličku podceníte na těch 20 minut, tak pak se to strašně těžko otáčí ten zápas, i když potom chcete, tak už to nejde. Ne, budeme chtěli hrát úplně stejný hokej, celoplošnej, být silný v osobních soubojích, dovolit si, když jsme v útočném pásmu na beku, v obraném pásmu, jednoduše to dostávat ven na protečovaný puky, jak jsem povídal, hrát bruslivý hokej a být silný v osobních soubojích a hlavně si dovolit na puku, to je základ a to budeme chtít.